Správným dnem 30. v červnu roku 2024 je neděle. Neděle by měla být osoba nedělati, ale my pracujeme pořád a máme pro vás další hosta v mvtv.cz, internetová televize pro Karlovarský kraj, pro ten nejkrásnější kraj v České republice. Naším hostem je Rosťa Valíček a my se budeme bavit o výcviku psů. Dnes to bude opravdu atraktivní, předtím, než se vrhneme na psy a na výcvik, tak naše partnery malého velkého vysílání s malou velkou televizí jsou firmy Petainer, dále je to firma Abidos, také je to firma Iron Shield, bezpečnost pro všechny, dále železářství Vojík, no a v neposlední řadě Vltava Labe Media, vždy deníky s aktuálními zprávami pro vás. Rosťa Valíček, ahoj. Hezkou neděli. Jsem rád, že jsi dorazil. Já jsem ve výcviku psů totální like, ale ještě než se na to vrhneme, řeknu, že pocházíš z Aše, byl jsi dlouho na Moravě a vrátil jsi se do Aše někdy v roce 2016-17, je to tak? Přesně tak, v roce 2017. Mm-hmm. Ty jsi povoláním co? Já jsem povoláním stavař, původně, mm-hmm. Ale tuto práci jsem v podstatě nevykonával. A živíš se čím? Živím se dneska dělnickou prací v Německu, ale dlouhá léta jsem se živil kynologií a prodejem krmiv a zvířat. Mm-hmm. A všechno s tím spojené. Co je se psy spojeno? Ano. Říká se, a zeptám se tě hned jako odborníka, který se vlastně výcviku psů a kynologii věnuje více než 30 let, říká se, že pes bývá často podobný svému páníčkovi. Je to pravda? Ano. I vzhledem a výrazem. Bývá to někdy. Já jsem si to všiml u spousty psů, že ti psy mají normálně nejen ty vzorce chování pánička, ale oni mají i výraz psa, takový ten. Přesně tak. Tak je to pravda, dozvěděli jsme se něco nového z MVTV. Příjemný den vám přeje Míra Všetečka a pokračujme v rozhovoru. Pes jako takový je zvíře, které je domestikováno vlastně celá tisíciletí, ale poznáš ty vzdy na psu, kterého dostaneš do nějakého výcviku, poznáš jeho charakteristiku? Je pes taky charakterově odlišný stejně jako lidé? Ano, existují samozřejmě metodiky na rozpoznání chování psů, ať je to pro běžnou činnost, ale hlavně řekněme pro bezpečnostní složky, když se budeme bavit, tak tam jsou opravdu přísná kritéria. A ano, povahové vlastnosti psů se rozdílují stejně jak u nás u lidí. Sangvinik, melancholik, cholerik. Ano, které moment, jestli mi nahrál na otázku, které povahy psů miluješ? No ideálně je sangvinik samozřejmě. Sangvinik? Ale víš sám, že ani u lidí, ani u psů nikdy není jeden typ, ale jsou takzvané mezitypy. A ideální právě na výcvik je pes sangvinik. Já myslím, že cholerik. Cholerik může být taky. Samozřejmě jsou situace, kdy ten cholerický pes je ideální, samozřejmě. Jasně. Vím o tobě, že vlastně máš velkou odbornost v povolání, nebo v takový, to asi není povolání, ale ty jsi figurant. Já jsem si vždycky myslel, že figurant je nějaký model. No, ne, že by si neměl postavu na modela, teda. Mývával se. Ale zeptám se takhle. Figurant jako takový je ten člověk, který má na sobě takováto oblečení. Toto je, ale to je těžký nějaký. To jsou rukávy. To je rukáv. Mm-hmm. Tréninkový. Tak, tréninkový. Zeptám se, z čeho ty rukávy nebo přímo ta oblečení jsou? Mě zajímalo, musí to být z nějakého materiálu, by se třeba i ten pes nezranil? Ano, jsou to hodně specializované materiály, drahé materiály, ano. Proto i ty pomůcky jsou velice drahé. A samozřejmě musíme brát v potaz to, že ty zvířata do toho koušou zuby. A chceme jim ty zuby šetřit, ano. Aby pracovali dál, aby mohli trénovat. To znamená, jsou to většinou přírodní materiály, je to juta, anebo se dneska používá takzvaný speciální ringomateriál, to je na ty speciální obleky, jak pak uvidíte na fotografiích. To jsou velice drahé obleky, anebo se používá pat, to budeš vidět, Míro, nebo spíš ženy, jak se to používá na mopy. Taková ta látka. Jo, jo, jo. Tak i to se používá. Hele, já se teď podívám na jednu fotografii, která mě opravdu hodně zajímá, a to je toto, jo. To je vlastně celý oblek, teď to ukážeme našim divákům, to je celý oblek, ten je z toho materiálu, aby ten pes si neublížil. Ano, ano. Kolik ten oblek tak váží? Ten oblek váží opravdu hodně, několik kilogramů, ale hlavně je velice drahý.
Jo. Opravdu velice drahý. Tyto obleky se pohybují od 30 000 korun výše. Aha, samozřejmě, jsou to teda materiály, kterými by asi ty zuby neměly proniknout do tvýho těla. Přesto přeze všechno nabízí se otázka. Nepřijde chvíle, kdy ten pes jako se mu podaří stisknout někde jinde? Podaří. Podaří. Já jsem si to říkal, že to vždycky asi není hit paráda, že se trefí tam, kam ty potřebuješ. Ano. A rovnou se zeptám, jaký je to pocit? Tady jsem viděl nějaký záběry, kdy ty nastavuješ, tady to ukážu našim divákům, to se mi hrozně líbí. Ten pes je strašně velký, ten bude větší než ty, člověče, si myslím, skoro. To, co to je za psa? Toto je africké plemeno, jo, africké, burbul. Aha. To takový sympaťák, ale jaký je to pocit, když ten pes na tebe běží a ty mu vlastně nastavuješ takový ten rukávek a v tu ránu třeba mě by se myhla hlavou myšlenka, nemám to blbě nasazený. To mě někdy taky. Jo. Jo, opravdu ti to proběhne hlavou. To, samozřejmě, protože musí být připravený. Já tomu psovi musím vždy umožnit zákus. Hlavně se bavíme. Ano, tak se přímo, tak se to přímo nazývá. Jo? Takže, zákus, takže ty jsi vlastně zákusek. Ano, já jsem zákusek. Takže opravdu tam to slovo je oficiální kinologický zákus. Musím umožnit v tom sportovním pojetí. Takže samozřejmě já ten rukáv musím mít připravený a očekávám ten útok nebo protiútok a samozřejmě musí být tam koordinace těla, myšlenky a opravdu se soustředit na to zvíře, na ten pohyb toho zvířete. Ty máš kvalifikaci jako figurant, ono je asi důležitá ta psychika a mít nějakou ano. praxi, že jo? Ano. Ono, poznáš ty třeba, když ten pes běží, poznáš ty už, jakou má náladu? Samozřejmě. A? Tak očekávám vždycky toho rychlýho. Veselo. No veselo. Samozřejmě hlavně ti rychlí psi, ty bojovní psi, ty tvrdí psi, tak samozřejmě tam člověk musí dávat pozor. U těch méně, řekněme, aktivních, tak tam je naopak musí člověk podpořit. V tréninku, na závodech, na zkouškách se musíš ke všem chovat úplně stejně. Já jsem viděl, že se třeba při tom tréninku taky válíš. Často. Otázka zní, není to nebezpečné být níž oproti tomu psovi? Není nebezpečné, nemůže zasáhnout? Ne, v tomto případě ne. Ne? Ne. Opravdu jsou to psi vedení, ať i služební psi nebo sportovní psi, tak jsou vedeni k tomu, aby se i k tomu soupeři chovali korektně. To znamená, i ten služební pes, který ano. je připravován, musí být vždy připravován tak, aby ten zákrok byl co nejhumánější. V té praxi. Bavíme se opravdu v praxi, ne o sportu. Rozumím, ten pes, ale když ho rozčílíš, já jsem si totiž všiml, že ty je taky řešíš nějakým klacíčkem. Prosím tě, jak takhle šviháš tím bičíčkem, ano. nebo ty toho psa mlátíš, nebo ne? Ano, tak to slovo. Nebo to je v náznacích? Takto. Jsou povolené údery, u nás v České republice ještě jsou povolené údery při sportovní kinologii, to znamená, ano, lidé se mě na to často ptají, ty psi dostávají údery, ale je to všechno schválené komisí pro ochranu zvířat při Ministerstvu zemědělství. A jestli se nepletu, tak Česká republika, Slovensko v rámci svých národních zkušebních řádů a jestli se ještě nepletu, tak Holandsko, máme povolené údery a obuškem. Nicméně po celém světě v rámci sportovního výcviku a on existuje takzvaný mezinárodní zkušební řád pro výcvik psů, tak tam už jsou ty údery zakázané. To znamená, používá se to jenom na odstrašení toho psa, ale samotné údery se zakázaly. Samozřejmě vede se kolem toho polemika, protože ty údery se nevedou kvůli tomu, aby si tomu zvířeti ublížil. Rozumím tomu. Ale ten rozhodčí nebo ta komise hodnotí odolnost toho zvířete. A pak to působí i do chovu. To znamená samozřejmě žádného psa. Počkej, to chceš říct, že jako vytváříš nějaký to DNA jeho, tu ano, odolnost? Ano, opravdu? Opravdu se tímto výcvikem psa, a víš to sám i u nás u lidí, když formuješ dítě, sportuje, vychováváš, chodí do školy, tak už určujeme i sami sobě nějaké DNA a nějaké představy. To samé platí u zvířat. Jestliže to zvíře vedu, systematicky ho cvičím, tak se podle toho chová to zvíře. Já o tobě vím, že ti velmi nápomocná byla rodina a vím také o tom, že tě předčasně opustila manželka. Tahle smutná událost se dotkla tebe hodně a byla tvou oporou i vlastně ve výcviku psů a fandila ti neuvěřitelně. To na
100%, protože jakýkoliv sport, jakákoliv činnost, a víš to sám, jsi muzikant dlouhý leta a víš sám, že opora v rodině je důležitá. To bezesporu, to ví i tady Míra, to ví všichni, kteří sportují a dělají jakoukoliv činnost, tak rodina je mu oporou a manželka mi byla obrovskou oporou. Paradoxem, stýská se ti? Strašně moc. Paradoxem je, že začala cvičit, nebo ona vždycky se pohybala se mnou v kino, byla dobrá duše, ona milovala kokr španěli. Kokr španěli? Kokr španěli milovala. A byla dobrou duší, i na Moravě tady lidé měli rádi, kamarádi, to potvrdí všichni. A byla mi právě tím zázemím, tou oporou, a já jsem se mohl věnovat kinologii. Já jsem se opravdu mohl věnovat figurování, pejskařině, svým zálibám. A začala pejskaříš, onemocněla, když jsme přišli zpátky do Aše, onemocněla, tak ona doufala. Samozřejmě věřila, že se to všechno změní a pořídila si fenku, protože se chtěla něčím zabavit, aby nemyslela na tu nemoc zlou, a začala pejskařit a zůstala mi po ní teda fenečka, kterou jsem si samozřejmě nechal. Jmenuje se Arika, my říkáme Andulka. Takže Andulka je prostě u nás po Pavlínce. No a co se týče dětí, tak samozřejmě dcera, to je pejskařka, ta je známá pejskařka, byť teď trošku polevila, maturovala, takže samozřejmě byly trošku jiné starosti. A teď mi pomáhá syn, prostřední Rostě. To je skvělé. Samozřejmě životní osudy vždycky ukážou cestu, kterou si úplně nepředstavujeme a asi ji nechceme, ale osud je prostě osud. To se tak stává, ale tam se možná nepřístojně, ale je těžší vychovávat smečku psů nebo smečku dětí? Děti. Jasně. Můj obdiv máš, protože jsi se dokázal věnovat třem dětem a je to fantastické, a přesto přeze všechno si nezanevřel na svého koníčka, vlastně i své druhé povolání. Odbočím od rodiny. Ty jsi specialista na vlčáky, nebo upřednostňuješ vlčáky. Německé vlčáky. Nebo... My to nemáme moc rádi, víš to slovo vlčák. Fopa v přímém přenosu. Fopa, děkuju. My jsme je to legrace. Aspoň vidíte, že my otázky dopředu nepřipravujeme a otázky neví ani moderátor, a občas moderátor vypadá jako pitomec, ale vůbec nevypadáš. Německý ovčák je rozdíl od vlčáka? Ano. Vlčák je samozřejmě... Vlčák je takové to lidové názvosloví německého ovčáka, ale existují plemena vlčáka a je to československý vlčák, což je naše plemeno, které... Je opravdu skříženo. Ano, opravdu se kříželo z vlky. Dneska nad ním má patronát Slovensko po rozdělení, a pak ještě existuje holandské plemeno sarlovský vlčák. Aha. Takže ano, tyto plemena existují, a jsou to kříženci vlků a německých ovčáků a dalších. Rostě, ty máš neuvěřitelné znalosti, co se týkají psů, ale teď se tě budu snažit zahnat do kouta. Jak vycvičit malinkýho pejska, asi takhle, aby poslouchal? Úplně stejně jako toho velkýho. To znamená, je to jenom o přístupu, o tom, co chci. Je úplně jedno, jestli je to malej pes, střední pes nebo velký pes. A když mě má od začátku na praku? Tak samozřejmě je to těžké, protože teď jsi mi připomněl, tak jako žena taky nejde vycvičit. Jo? To jsem vzdal taky. Jo? Ano. A co se týče, čistě náhodná. Takže opravdu lidé trošku žijou v té chiméře, že když si pořídím společenské plemeno nebo malé plemeno, že ho nemusím cvičit. Opak je pravdou. Ano. Každý pes potřebuje výchovu. A všim si, že ty malí bejvají vždycky nevychovaný. Je to trošku i nervovou soustavou, a tak, jak to platí v každé přírodě, že to, co je malinké, tak je lehce takové nervózní a zamindrákované. No, když to řeknu takto, jo. Děkuju, a oni to mají sobě, samozřejmě. Další otázka. Takový rukáv. Ano. Máš i jiný rukávy, třeba když cvičíš útočního jezevčíka? Ale existují takové drobonké různé pomůcky, pešky, ano. Jo? Drobné. Jo, takže mu nenastavuješ ruku? Tento typ rukávu není úplně schopný takovýhle malý pes pojmout, víš, že to je pevné, ale
znám jednu výjimku, škoda, že jsem nedal video. A už to, vidím toho pudlíka. To je náš Yorkshire, který do toho kousne. Jo, jo. Dneska už ne, dneska mu je 12. A když jsme měli cocker spanieli s Pavlínkou, tak samozřejmě ty standardně. Už ho vidím. Ty k tomu byli vedený. Už ho vidím, jak Yorkshire. Jo, já, ty jsi to neviděl na ukázkách, protože poměrně často se potkáváme třeba v Kopaninách, tak já jsem tam párkrát toho svého Yorkshire použil a ten vždycky jako má největší úspěch. Cvičí se různé druhy způsoby zadržení pachatele. Už jsem se tě ptal, jaké jsou to pocity, když na tebe běží ten pes a vždycky asi musíš vždycky zvažovat, jakým způsobem se zachováš. Je to nacvičený reflex, musel si to dlouho cvičit a jaké byly tvoje pocity, když to dělal poprvé? Rozumím otázce. Rozdělil bych to na dvě části. U služebního výcviku nikdy nevíš, co přijde. Měl by být i ten výcvik, řekněme, takový bohatší. Různá místa střídat, situace, noc, den, odpoledne, já nevím, parkoviště, obchodák, les. Tam se jaksi nekladou meze té fantazii a je to nutnost. U sportovního výcviku jsou zcela jasně daná pravidla. To znamená, tam moc improvizace nejde, tam jsou jasně stanovená pravidla, pomůcky, jasně stanovená metodika. A co ten pes má? A on je má vymezené ano, taky. Ano, a on má vymezené taky. A když se do toho nevejde, je to ztráta a řekněme neúspěch. Měl jsi někdy strach? Strach ani vyloženě ne, ale mám pořád respekt ze psů. No, to asi je správný, to, ale... Ale strach ne. Strach, zeptám se... Tvé děti jsi zmiňoval, že také začínají se věnovat kinologii. Dcera se věnuje už dlouho, od 11 let. Říkal jsi, teď to řeknu správně, německý ovčák. Ano, německý ovčák. Německý ovčák. Jak vedeš děti k tomu, nebo takhle rozlišují ti psy v té smečce toho dominantního, to, což budeš asi ty, ale jsou schopni ti psy potom poslouchat ty děti? Ano. Je to, pes je rodinný, je to smečkový zvíře a samozřejmě vždycky je musíš vést tak, aby respektovali rodinu. Do kolika let se tvé povolání, tvůj koníček, figuranta dá dělat? Bude mi za měsíc, za dva, 51 let. Dělám to opravdu drahno přes 30 let. Samozřejmě je to velice náročná činnost fyzicky. Opravdu, kdo to neskusil, neví. I v létě jsme oblečený, že jo? V zimě jsme mokří, na podzim jsme mokří, v zimě oblečený v těch oblecích. Dá se to dělat dokolika chci. Pejskařina jako sama o sobě, figurant, samozřejmě tak, jak ti dovolí tvoje fyzické síly. Ale pejskařit můžeš třeba do 90. No, jasně, tak na procházku chodit ne, určitě. I cvičit. I cvičit? To je jeden z mála sportů, řekněme šachy a sportovní kinologie, kdy klidně v 80. můžeš být mistrem světa. Opravdu? Opravdu, protože pokud máš na to, aby si cvičil s tím psem, jsi schopný ho vést, tak tam se věková, tam není žádná věková jaksi, omezení. Rosťo, ty máš za sebou velké úspěchy, co se týká kinologie, výcviku psů. Vysvětlil jsi nám, jak se to rozděluje. Co ty považuješ za svůj největší úspěch? Největší úspěch... Řekl bych účast na vrcholových závodech v České republice, protože my patříme mezi špičky světové. Opravdu? V mnoha těch sportovních odvětvích kinologii, ať je to sportovní kinologie, tak teda, jak už znáš, jde stopa, poslušnost, obrana. Mimochodem, teď končí mistrovství republiky německých ovčáků v Ostravě, ve Vratimově. Ano. Teď každou chvíli končí, ale už vím, že moji dva kamarádi postupují na mistrovství světa, takže jsem nadšený. A například agility, nebo agility, jak se říká správně, tak patříme mezi špičky. A další sporty, že těch sportů je obrovské množství s těmi psy, tak patříme mezi špičky v Evropě a ve světě. Takže když už u nás závodíš, protože tady sedí můj kamarád Míra, tak to je například člověk, který se zúčastnil mistrovství světa Rottweilerů v Německu, dokonce v městě Rottweiler, tak a ještě 100 let výročí toho klubu, takže to bylo moc pěkný. Takže to jsou obrovský úspěchy, když už u nás se dostaneš na mistrovství republiky, je to obrovský úspěch. Míru pozveme do studia určitě taky, budeme se bavit o Rottweilerech, teda teď vím, o čem teď se má německý ovčáky, konečně přišel k pořádnému plemenu. Ne, budeme se bavit o Rottweilerech. Jo, takhle. Zeptám my se... máme řevnivost, samozřejmě. K té řevnivosti.
A to mě zajímá. Existuje taková zvláštní řevnivost mezi kinologickými kluby. Třeba jenom tady na Ašsku jsou 3 nebo 4, já nevím. A oni se tak zvláštně mezi sebou nemají rádi. Bohužel, proč to tak je? Bohužel takto. Já bych se nechtěl moc vyjadřovat z toho důvodu, že tady nejsou. Kdyby tady byli, je to férové. Protože já bych měl teď možnost samozřejmě oproti ním. V čem to je? Tkví to ve všech lidských vlastnostech. Mm-hmm. To znamená závist. Závidí psi? Něco, nějaký teď, úspěch počkej, jsem tam. Pes, říkali jsme, že pes může být jako člověk. Mají psi v sobě závist? Mm-mm, zvířata ne. Neměli by kinologi... Ale asi trošku jo. Samozřejmě, že si závidí nějaký pamlsek nebo že dostane o granuly víc, takže řevnivost je mezi těmi zvířaty. Samozřejmě, tak logicky v té přírodě to zvíře posouvá, pokud je silnější. Hmm. U nás, u lidí, pokud jsi silnější, tak samozřejmě ano, ale ta nepěkná vlastnost, která je, tak je napříč společností. Já bych nechtěl říct, že je přímo tady v Aši nějakým způsobem jediná, protože já jsem projel opravdu celou republiku, celé Slovensko a i Polsko, Maďarsko, Německo a můžu říct, že ta řevnivost je skoro všude a nejsme tak hrozní, protože například v jednom městě v našem kraji, kam jezdím, tak jsou 3 cvičáky vedle sebe. To my jsme smrtelně vedle sebe a další 2 jsou kilometr a 2 kilometry. Takže 5 cvičáků na jedno město, 15 tisícový za Karlovým Horama, všichni víme asi, které to je město, směrem na Chomutov. Takže, že jsi to neukázal na mapě. Takže ta řevnivost je někdy pramení třeba z mezilidských vztahů. Mm. A ty to znáš jako rocker, třeba když dojde k vyhoření. Mm. V kapele, víš to sám, kapela našlápnu to a najednou dojde k nějakým k těm animozitám, řevnivosti, ten chce hrát heavy metal, ten chce hrát thrash metal. Jo. Pak bych řekl, že tam hraje obrovskou roli i jaksi pohled na výcvik. To by bylo to nejmenší, to by mi nevadilo. Kdyby tam byl třeba rozdílný pohled na výcvik, ale musí to být pohled profesionála, ne pohled amatéra. Hmm. Co říkáš tomu, že tady má vzniknout v Kopaninách, což je blízko Uaše, krytá hala pro psí výcvik? Byl bych velice rád. Hmm. Bude to přínos? Bude to přínos. Já v Kopaninách cvičím externě, to znamená děvčata v Kopaninách jsou velice sdílné, vstřícné, kamarádské. To je opravdu tým profesionál. Měla by ta hala být určena všem? Mohla by. Já si myslím, že by našla mnoha uplatnění. A já, když právě se zastavím u těch děvčat, tak děvčata v Kopaninách dělají agility. Hmm. A tu agility dělají opravdu na špičkové úrovni. To znamená, oni se zúčastňují vrcholových závodů v České republice, v Evropě. A jak jsem ti říkal, tak agility i u nás patří mezi špičky a patříme mezi špičky ve světě. A problém je ten, že na výcvik psů, Míro, potřebuješ prostor. Hmm. To znamená, to se nedá dělat na 10 metrech čtverečních, ale jakýkoliv výcvik, to znamená sportovní kinologie, takže proto existují ty velký cvičáky a i agility, potřebuje prostor a problém tam je ten, že když přijde zima, někdy v listopadu, sníh, tak ty sportovci, protože to jsou opravdu sportovní týmy nebo dvojce, nemůžou nikde do března, do dubna trénovat a je to půl roku. Hmm. To znamená, kdyby ta hala se postavila a byla multifunkční, a dovolila by cvičit i ty psy, tak si myslím, že by to byl obrovský přínos pro sport a kinologický sport v tomto kraji. Rostě je naším hostem, Rostě Valíček, který se 30 let věnuje kinologii. Otázku, kterou dám asi do titulku a tvojí odpověď. Jdeš po ulici, potkáš psa, poznáš na první pohled, co to je za charakter? Když se na něho chvilku podívám, rozhodně. Už podle jeho mimiky, chování, chůze. Jo, když jde jako frajer. Ano, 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 ano. A já mám hrozně rád, když už potkám psa na ulici a je sám, tak se mi líbí takový ti, když jsou bezdomovci a jak je nad věcí. Jak si nikoho nevšimne a jde si tím svým. Má svůj život. Má prostě ten svůj život v těch očích i přečteš, že to neměl jednoduchý, neměl to lehký. Samozřejmě dneska lidé mají strach, tak hodně na tyhle ty psy se volá městská policie. Když to řeknu takhle nekulantně, i ty, i já už jsme dříve narozený a pamatujeme si dobu, kdy po ulici chodili psi. Pamatuješ to? No, a nikdo jsme si toho moc nevšímali, že jo? Na vesnici bylo psů, prostě neviděli jsme, komu přišel, patří. My jsme si s ním pohráli něco jsme mu dali nebo nám ukrad a šel dál. Samozřejmě tou dobou, která je,
protože lidé si pořizují i plemena, které samozřejmě můžou být potenciálně nebezpečný. Já to nemám rád, já je nerad jmenuji, protože on může být nebezpečný každý pes. Když je nevychovaný, když je týranej a může přijít nějaká situace, s kterou si nemůže poradit. A může se zachovat nepředvídatelně. Neadekvátně. Proto říkám všem, cvičte svého psa. Vychovávejte, choďte cvičit. Mezi lidmi jsou neskutečné chiméry o psech. Například o obraně. Když cvičím psa na obranu, nebo cvičím obranu, tak toho psa tím pádem cvičím proti lidem. Jeden z největších nesmyslů. Vynechme služební psy, vynechme opravdu pracovní psy nebo psy cvičený na ochranu majetku a osob. To je něco jiného. Ale v tom sportovním pojetí je to opravdu vyblbnutí, když to řeknu to slovo. Říká se, a statistiky hovoří jasně, že u nás je cirka, v poslední údaje z roku 2023 hovoří o nějakých 2 200 000 psů, kteří jsou evidovaní. Jo? Evidovaní. A plus ti neevidovaní, ještě snad dvakrát tolik je kočiček. Mimochodem, máš doma ještě další zvířata? To tady budeme asi do půlnoci. Dobře, skraj to. 4 psy, 2 kočky, teď se chystá třetí, 2 ještěry hada. Kdyby děti byly svolnější, tak těch hadů je mnohem víc i těch ještěrů. Teď k těm milionům psů. Co říkáš tomu, že si pořizují lidé psy a vlastně spíš takového modního, ne protože by se cítili sami, nebo že by chtěli přítele, ale pořizují si psy, protože je to modní výstřelek, protože se to teď nosí. Řekl jsi to trefně. Jo, přesně cítíš to stejně. Ale, stejně. A dělá to medvědí službu kinologii. No, přesně. Já si myslím, že pak to je... To není kinologie. To není kinologie, to není pejskařina. Mám radši to slovo pejskařina. Takové ličtější. A to dělá opravdu medvědí službu. Protože si pořizují lidé psa, vždycky klasika. Prosím tě, chtěl bych si pořídit belgického ovčáka, nemám na něho čas. To je nejhorší, tak je jasný, že jim prostě odpovím, tak si ho nepořizujte. Co pes potřebuje nejvíc? Potřebuje tu lásku, vezměme, že má tu lásku. A pak je to rozdílné? Každé plemeno potřebuje něco jiného? Já bych to poopravil, to slovo lásku. On nepotřebuje úplně jakoby tu lásku, kterou máme my, lidé mezi sebou. A právě to je... Já mám pocit, že můj pes, jo? To je právě ten jeden z problémů, který pak vzniká, že jsou ti psi nevychovaní, když jim dáváme zbytečně ty naše lidské pravdu? City. Lidské city patří mezi končíme, námi. Končíme s láskou. Já to říkám opravdu, psovi bychom se měli chovat jako psovi v tom nejlepším slova smyslu. To znamená, je to šelma, je to potomek šelem, oni mají nějaké přírodní zákony, my o nich víme. Nějaké instinkty. Instinkty a my je využíváme samozřejmě ty instinkty, proto je máme a měli bychom se k ním chovat co nejlépe, opravdu jim dát maximum, ale nezaměňovat za lidské city. Dokážeš jako člověk zkušený odhadnout, k jakému typu člověka se jaký typ psa hodí a zkus si typnout, co bych tak já měl mít za psa? Kdyby velkýho dobrmana. Ne. Jo? To si netrefil. Já mám rád takový typ. Říkám, kdyby velkýho. Ty jsi svalnatej, šlachovitej, sportovec a vím, že umíš být tvrdý, já vím, že jsi hodný chlap, ale že umí být pádný a dobrmani jsou to dobří psi a umí být pádní. Poslouchej, jestli to teď poslouchá můj pes, jako jo, tak ten si říká tvrdej von, jo. Už ho vidím, jak leží na zádech a směje se. Já jsem hrozně rád, že jsi přišel k nám na rozhovor, já jsem hrozně rád, že jsme se s našimi diváky dnes na konci června roku 2024 mohli podělit o tvoje zkušenosti. Já pevně věřím, že přijdeš znovu k nám do studia a budeme se bavit o konkrétnějších věcech. Já bych tě chtěl využít na to, že bychom tak nějak proškolili lidi, jak se mají vlastně chovat. To je dobrý nápad. A pak se těším na pozvání tvého kamaráda Míry na ten pohovor o dobrmanech. Jo. Rottweilerech. Vlastně Dobermann je něco jiného. Je tak Rottweiler. No, vidíš, zase. On se tam podílel, představ si. Trapas první. Ale ne si blízko, protože Rottweiler se podílel na Dobermanovi. Opravdu? Jako opravdu. Tím skřížením? Ano. Jestli se nepletu, tak Bosseron, francouzský, tam těch plemen samozřejmě bylo víc. Jsem to věděl. Já ti moc děkuju, že jsi mě teď zachránil, protože to zase by bylo. Všetečka nevíme, rozdíl mezi Dobermannem a Rottweilerem. No,
No. To si stejně vyslechnu a to je jedno. Moc ti děkuju, že jsi přišel. Těším se, že se uvidíme zase někdy jindy. Naším hostem byl Rostislav Valíček, kinolog a také figurant. Figurou je taky figurant, ale figurant pro výcvik psů. Připomenu partnery malého velkého vysílání a malé velké televize jsou firmy Petainer, Abidos, Iron Shield, Bezpečnost pro všechny, Žerzáctví Vojík a také Vltava Labe Media, vydavatel deníků, kde vždycky najdete aktuální informace pro vás. Rosťo, tobě přeju, aby se ti dařilo v životě, aby se ti dařilo při výcviku psů. No a těším se s tebou zase někdy určitě na viděnou. Děkuji. Hezkou neděli.